Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a aktuálně se nacházíme kousíček od vedlejšího questu, kde se máme sejít s Ishikavou, takže půjdeme na to. Je to vedlejší questík, ale byli jsme tady kousek, jak říkám, proč ne, pustíme se do toho. Jinak děkuju moc, jak jste mi psali ohledně DLCčka, že vlastně tady v té edici je už obsažené a že ho nemusím kupovat, takže na to se časem podíváme. Taky tě vítám, kde máme Ishikavu. Haló? Jo, tady nahoře. Takže za to děkuju moc, na DLCčko se samozřejmě podíváme, ale jak jste sami psali, až postupem času, takže zatím to necháme být. The sensei headed toward the coast. He said you should catch up with him to join the hunt. And you'd know what that meant. Okay. Dobyvatelské sny. No, prý to DLCčko je celkem hard, takže že bych ještě měl počkat, takže já vás poslechnu. Ale těším se na to, takže jakmile budu moc, tak se do toho pustím. Tak, kolik to máme? 130 metrů tady tím směrem, takže kousíček. To si vezmu. Tak to už bychom tady měli být. Jo, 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 hele, mám to tady. Ty, počkej, počkej. Trošku jsem doufal, že to stihnu, než si mě všimnou, ale nevadí. Počkej, já mám špatný šípy. Dobré. Tak tamhle máme ještě posledního. Hej, jo, dobrý, on ho sejmul. Fajn. Čau, pane, počkej, já ti tady lohnu. Jo, mám plno. OK. Kámo, nevypadáš moc dobře. You should have waited for me at the camp. I had a lead on Tomoe. I couldn't risk losing her. Were those her archers? One of them shouted my name. More on the way. Tend to your wound. I'll take them. Au, ty vole, já jsem ten šíp slyšel, ale bohužel nezareagoval. Jako dobrý, vykryl jsem aspoň jeden, ale on se skrčí. Tak a posledního. Myslím si, že máme. Jo, tak nemáme. Kde je ten poslední? Jo, on je tady někde za rohem. Blbý, viď? Ishikavo, vyřízí no. Hele, už běhá, dobrý. Not bad, Sakai. Jo, jo, nebylo to špatný, jsem dobrý prostě. They had you surrounded. Tomoe taught them well. That's not why they outmaneuvered you. If you have an insight, share it. You didn't notice them because you were too focused on finding Tomoe. Even I make mistakes, Sakai. No, you don't. Except with her. We should get moving. Jo, myslel jsem si to, že se na ní moc soustředí a nedává bacha. Nevadí, přišel jsem včas. What do you know about the camp? Archers, for the most part. Tomoe has been seen with them on raids all over Kashima. She won their trust. She's a useful tool to divide and conquer, for now. Kunaj, hele, hodí se.
Tomoy betrayed you before she sided with the Mongols. But you never told me exactly what happened. She used my teaching to help a band of assassins. They paid well. It still doesn't explain why she attacked you. Sakai, how does a samurai deal with an assassin? You retaliated and attacked her. I dealt with Tomoe as I would any common murderer. She was your student. I don't make exceptions, Sakai. First, Hironori Nagao. Now, Tomoe. Don't be the next to disappoint me. Neboj, nesklamu. Nebo aspoň se o to pokusím. Co to je tamhle? Kamo, vydrž tady chvilku. Sakra. Jo, už se k tobě vracím. Já jsem tamhle zahlítal něco uprostřed jezera. Tam se pak musím dojet podívat. They hunt people for sport. Not sport. Practice. They're ruthless. Indulging violence weakens the warrior. Like too much food or drink. Tak tohle to není dobrý. Kamarádičku, měli bysme jít co nejdřív sejmout, protože tohle to se mi nelíbí. Tady tamhle jsou další. Ne, to jsou srnky. What did she do before that? Her mother belonged to a merchant family in Umugi. Oh, jeleni, nebo co to je? She never knew her father. Why do you ask? Killing is not learned overnight, even for a prodigy with a bow. She was born with a taste for bloodshed. Já furt čekám, že na nás někdo vystartuje. More of Tomoe's work. Oh, to není pěkný. To není pěkný. Their archers hunt the people of Akashima like dogs. Tomoe and her allies are too hungry for violence. A killer masters a weapon. A samurai masters himself. You've devoted your life to mastering the bow. To the bow, yes. But not to killing. Now you're splitting hairs. I've tied a wounded man to my horse with a bowstring. Used an arrowhead to cut meat when I had no knife. You're saying a bow is more than a weapon. And a samurai is more than a killer. If we can't win Tomoe back, we have no choice. We have to kill her. I trained her. I share the blame for her actions. I will end this. You only share the blame if you encouraged her thirst for violence. I made her my student. I should have seen the darkness in her. You didn't see it, and that scares you. It bothers me. No, tak si měl každý den na očích, no, nevšiml si z toho. We're nearly there. We'll approach this like Fort Nakayama. Observe the camp, look for weaknesses. Make a plan of attack. That's right, Sakai. Look twice and shoot once. We will go on foot from here. Okay. Jak velíš? Okay, tady je bambus. Ne, tohle to je ten jiný stromek. To je ten žlutej, že jo? Jo. Tisové dřevo. Definitely a camp for training archers. Tak, prozkoumat okolí. Mongolian style archery. A hybrid. Tomoe is teaching them. Smíšený styl. We will give them more to learn. We take the camp, then find out where she is. The moment you attack, my arrows will strike home. Okay, tady ten plán se mi celkem líbí. Hele, já asi zaútočím na tady tyhle ty, protože ty jsou tady příhodně čtyři u sebe. A sakra, oni byli moc daleko. Au. Au do prdele, vole, tak ten mi narval. Nice. Ještě někdo? Zatím dobrý. Hele, zásobičky vezmu si, děkuji. Jdeme to tady ještě zčeknout, jestli tady někdo není. Je tady, hele.
Haha, kamarádičku. Kde seš? Jo, ne. Sakra. Jak ta... Hele, on jde pryč. Co tady máš, nějaký písání, to mě nezajímá. Ale to není pěkný. Jo, děkuji ti. Prej se zlepšu, slyšeli jste to. Delivery locations all over Toyotama. She's setting up more training camps. One in Otsuna, another in Kushi, and more planned. Prej se zlepšu, toho si cením, této pochvaly. A message in Japanese. What does it say? Great Khan, conqueror of Tsushima. Before the year is over, your archers will know all I do about killing samurai. And I would deliver the heads of Sensei Ishikawa and Jin Sakai. Tomoe was here. To se mi úplně nelíbí, tahle ta zpráva. I gave her everything. And she threw it away. She's a threat. There is only one way this ends. I know what must be done. Knowing and doing are different. You are questioning whether I am samurai. Já maličko o něm pochybuju. Was my greatest achievement. But if I must, I will destroy her to save this island. That is my duty. The list we found. We will use it to track down the other camps. And we will end Tomoe's treachery. Sakai! You are a fine warrior. Děkuju. You will become a great leader. But do not question my integrity again. Co se to děje? On mě dvakrát už pochválil. Dvakrát. Jo, ještě kousíček, máme druhý pontík a budeme si moct vylepšit už poslední amulet přesnosti. Jo, jako dobrý, ale moje přesnost není ovlivněná amuletem, ale mou rukou a moje ruka stojí za velký, všichni víme co. Tak počkej, já to ještě tady vidím, nějaký surovinky, takže to si vezmu, tohle to nejde otevřít, nejde, škoda, škoda. Tak, mrkneme hned, jaký máme v okolí další questík, protože bychom mohli, a co to tady máme, rychlé cestování. Svatyně, yes, hele, tohleto, podle mě ta ve vodě. Ne, to je úplně něco jiného. Počkej, to je první svatyně, co jsem takhle objevil, ne? Jo, svatyně, počkej. Čti. OK. Tam se jako mám vyškrábat nahoru někudy, jo? Nebo... Hej. Zásoby, děkuji. Další zásoby. Ale počkej, tak jako, jak já se tam nahoru mám dostat? Počkej. Tady jsem. Ještě se podívám, co nám tady píšou. Jo, tak tomu asi rozumím, ale... Jo, počkej. Počkej, já už to asi vidím. Ještě jednou to vezmem. Ne. On se tam nezachytí, takže... Jo, už... Yes. Dobré. Jo, takže je to prostě zase pazlík. Jak se tam dostat? Ještě popolez kousíček, nice.
Tak pomohl jsem si nějak, já doufám, že jo. Jo, tady jsou zásobičky, takže tady jsem nebyl, tady zase máme skok. Počkej, nemusím... Jsem to asi podělal. Možná ne, počkej. Ne, tady se jde zpátky. Ach jo, já zase nevím kudy. Jo, takhle. Takhle, ok, to jsem skočil sem. Ježiš, já budu muset To budu muset dvakrát přeskočit. Takže tady lítá furt ten pták, tyjo. Ne, hele. Pojď, hop. Nice. No a jsme tam. Teď to přeskáčeme. A dobré. Dobrý. Hele, tak to zas tak těžký není, jenom člověk si musí najít tu správnou cestičku. A v pohodičce. Celkem. Ucti svatyni. Jo, to jenom, než na to člověk přijde, prostě jak se dostat dál, takže... Ve finále to není tak těžký. Amuletkami života a smrti. Co to dělá? Jo, počkejte, tady ten velký. Železná vůle tě nyní oživí z 50% tvého maximálního zdraví. Wow. To vůbec není špatný. Při 50... Jasně, to taky je dobrý, ale já tady mám spíš tohleto. Dobré, hele, to vůbec není špatný. Pak se musím nějak zaměřit víc na ty amulety, co používat a co ne. Přiznám se, že jsem na ně moc jakoby nekoukal. Hej, ten kuň se mi rozbil. Pojď sem. Hej, tak pojď, já nevím, kousek dál, ono mi na něj nejde nasednout. Co teď? Dobrý. Opraven. Tak, hele, já bych se tady přesunul tady k tomuhle tomu questíku, protože si myslím, že to bude nejlepší. Vezmeme to přes ten otazníček, ať to sfoukneme při jedné cestičce. Jo, a tady máme tady tu svatyni, nebo co to je? Jo. Tak to je to, co jsem viděl v té vodě. OK. Dobrý. Takže tady byl jenom klobouček. Nechci ho používat, ale vezmu si ho, jo. Počkej. Are you cowards? Rovnou je vykylíme. Ne, oni mají pesany. Jeden. A ty vole. Ježiš, co se to se mnou děje, kamaráde? No. Hrozný, hrozný, stydím se sám za sebe. Hej, jsi v pohodě? You'll be free soon. On nám zase řekne o nějaký... I'm so sorry. Where did it happen? The crossroads. They stop everyone. If you're too weak to be their slave, they kill you.
Go and mourn your family. Leave the Mongols to me. Jo. Ty nech na mě. Pořešíme. Tak mám dva pointy. Než půjdeme dál, dáme si techniky a já bych chtěl tohle to. Protože když zablokuju, dokážu vyděsit ostatní nepřátelé, což by mi trošičku mohlo zase pomoct. Koni, pojď ke mně. Já půjdu pomaličku tímto směrem. Bobu, kom! Tak tady máme ten otazníček, takže ten taky splníme. Co to je? Nevím. Neobjevené místečko. Jo, tamhle. OK. A tohle to... Wow, počkej. Nepřátelská vesnička. No tak jo, budu se snažit to udělat co nejvíc ve steltu. Nemůžu nic slíbit, ale snažit se budu. Tak, co mám v ruce? Já si tady vezmu tohle. Jak potřeba ten cápek, ať se otočí někam dopryč. Dobrý. Pomocí krátkého luku, to bych mohl udělat. To by nemusel být zas takový problém. Respektive to jsem hned mohl udělat s tím prvním. Ale uvidíme, no. Jako já se přiznám, že tady v té hře mě docela tady ty tábory dobývat baví. Čiharvo! Oj! Já doufám, že si mě nikdo moc nevšiml. Jo, všiml. Nevadí. OK. Já myslím, že dobrý. Já myslím, že sakra dobrý. Kámo, kde se to ve mně vzalo? No, já tomu furt nevěřím. No prostě, vždycky to tam bylo, jenom si to muselo najít cestu ven. Tak, jak to tady vypadá? Tady to vypadá asi vyčištěně. No a my pokračujeme. Wow, kapitáneček. No. Hej, El Capitano. Já bych chtěl, ať se mi povede ho sledovat. Tohle to úplně nevyšlo podle mých představ. Trošičku se stáhneme. Klidně do vody, nevadí. Vidí mě nebo nevidí? Nevidí. Asi dobrý, vylezu to? Nevylezu. Jasně, že ne, jak bych to asi vylez, jo? Kde jsou? Vím. Tak, znova jsme ve steltu.
Teď u něj vylíz by asi nebyl úplně moudrý. Ježiš. Sakra. Fajn, to máme dalšího det. Kde ten byl? Uvnitř. Řekl bych, že dobré. Jo, ten je tamhle. Já bych se ho strašně rád zbavil lukem. Teď potřebuji ještě jednoho. Pěkně lukem, ať máme bonus. No ale. Tak zase se stáhnem. Les. Tak tím bych se měl lehce ztratit z dohledu. Co já mám vybavenýho? No. To mi úplně nelíbí. Jo, oni o mě vědí furt. A nevadí. Hele, vůbec nevadí. Já bych tuhle tu misi fakt chtěl udělat ve steltu, takže... Kouřový bombičky. Ty se mi hoděj zrovna teď. Tak vrátíme se na střechu a já se zkusím udělat ten move jako předtím. Dobrý, oni se na mě vykašlali, což je dobře. Vlajka. Víš co, člověk si musí tu hru trošku užít, trošku si s ní pohrát. Nemůžu tady jenom pobíhat a bezchybně je zabijet. Jak jdou zády, hej, co tohle to je? Já bych vás potřeboval dostat maličko blíž, kdybyste šli. No, hezky. Kritik. Kapitán Dead. Tak pojď, další pán na holení. Tak pojď nebo se otoč. Jako,
To přepínání těch postojů od té doby, co jsem si to nabindoval na klávesi, tak to jde mnohem líp, než na myši. Ježišmarja, ježišti. To jsem měl udělat hned. Nevadí. Kde je cápek? Jo, tamhle dole. Užu. Nevadí. Nevadí, viděl mě. Ale nenašel. Wow, a zde. Nevadí. Asi dobrý. Jako říkám, myslím si, že jsem se v tom maličku zlepšil. Co máme tady? Nic. A dobré, tohle to si vezmeme. Tak, kde máme dalšího? Tamhle. OK. Kámo, nerad ti to říkám. Ale musíš umřít. Krásná prácička, jo, to se ti povedlo. Tohle to je blbý. To jsem měl dělat. No, šlo to určitě udělat líp. Kej, ty umřej, prosím tě. Tak, dobré. Tak, co nám tady zbývá? Truhlička. Zásobičky, děkuji. 24 zásob, nice. Co tady ještě zbývá? Ježíš, vlajky, ne. Je, čo, kámo, něco jsi měl v oku. Tak, tebe zničíme, tohle co si vylutím, děkuji. Přilnavá bomba, nice, hodí se. Hodí se, tak ještě tady budou další vlaječky. Oj, udoky chce harta! Au. Au. Dobrý. Bychom měli. Pozbíráme železo, protože co jsem koukal na upgrade, železa potřebujeme brutálně moc, ale jako fakt úplnej nesmysl. Dobré, to bychom měli. Tak tohle to si vezmeme a už nám zbývají vlastně jenom ty vlajky, no. Tady máme další vlaječku a ještě tady někde je poslední. Ono naštěstí ta hra nám to už ukazuje, kde je. Takže fajn. Jasně, úplně na druhé straně mapy, chápeš to? Ne, to je cápek ještě. Ježiš, chudák, ty vole. Ten se tady musí cítit úplně opuštěný. No nic, pojď ke mně.
Můžeme fajtit ve vodě, jestli chceš. Jo, počkej, to je hodně ve vodě, viď? Au. Hej, já jsem ale... Jsem hodně ve vodě, to jsem jako nepočítal tady s tím. Tak tohle to bylo mega divný. On jak tam stál, já jsem myslel, že tam je celkem mělko, víš co, že tam prostě skočím a budeme fajtit ve vodě, ale ono ne. No to bylo docela divný, popravdě. Tak, poslední vlaječku, no máme. Dobrý. To tak, tady ten tábor nám zabral trošku víc času, než jsem měl v plánu. Když mě tady v té hře docela vyhovuje takový trošku agresivnější ten stealth, že fakt se za každým neplížím, jedno zabití, konec. Mně se hrozně líbí ty komba, co vlastně děláme při tom zabíjení, to je hodně pěkný. A hlavně je to takový svižnější, jo, není to línej, pomalej stealth. Dobrý, máme další point za chvilku, přibude další. A já pomalu začnu vymýšlet, do čeho nové techniky. Jaký nový techniky? Tohleto. Jo, takhle. Ty, já vůbec nepoužívám. OK. Když já ten postoj větru, ten se přiznám, že úplně moc nepoužívám, protože, já nevím, ten mi nepřijde tak strašně cool, no. Tohle větší dosah by byl fajn, ale možná víc těch bombiček. To by se mi líbilo, protože ty celkem využívám. A zlato jsme... Wow. Pozor, zlato jsme dostali. Dobré. Hele, tady bychom to asi měli. Já se podívám, jak daleko máme ten questík. Tohle to nám zmizí, to máme očištěný. Máme tady dvě neobjevené místečka, takže na ty se taky podíváme. A potom on se vrátil. Jasně, to je ten mnich. Jo, tady máme třetí pomoc s tou natou, prodavač sake. Jasně. Malý amulet, to vypadá hodně dobře. A tady pak máme hlavní questíky. A pak hrad Shimuru. Chrám Kuši. OK. Nicméně, dámy a pánové, já to tady pro dnešek zapíchnu, doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora a YouTube to tolik neskrouhne a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!